Tak se na to podíváme. Šlukujte dle potřeby. Pozor, předměty se mohou jevit poživatelnější, než ve skutečnosti jsou. Proboha, co se to sem valí ze schodu? To je nějaký kous! Takhle voní kabinet učitele výtvarky. Homere, ty užíváš drogy? Aha, a já se provinila držením. Můžou mě zavřít, když nebudu u soudu svědčit proti tobě. Marč, pomáhá to mým očím. A je to legální. Mohl bych klidňánko nakráčet k prezidentovi a foukat mu to do toho jeho opičího ksichtu. A musel by to hezky vydejchat. Color sky, Havana Lake. Color sky, rose,